Ahoj krásky, já vás moc zdravím s jarními novinkami od Meriky. Máme tady takhle krásně natácku. Je tady čistící sprej na štětce, je tady samozřejmě samozabarvující balzám, který se přizpůsobí vašim rtům. Rovnou si ho ukážeme. Má moc příjemnou konzistenci. A myslím si, tím jak je hboučky podobné vazelínce, vyživující, že se bude moc hodit na zimu jako zimní vánoční dárky i pro malé holčičky, pro všechny do kabelky. Je fakt je úplně tak neskutečně příjemný, že není mazlavej, ale že je fakt úplně hboučky v měně moc příjemný na rtech. A už vidíte, že jak se to vlastně zahřívá a přizpůsobí to pH mým rtům. Takže lehce tónový a do růžova. Což je krásný a nejlepší na tom je, že to samozřejmě je na charitu. Mary Kay podporuje charitu se všemi výrobky, ale potom vždycky vybere na jedno čtvrtletí jeden speciální výrobek, který ještě navíc z něj 20 korun jde. Ještě navíc na fond ohrožených dětí. V České republice, na Slovensku je to Orin Panacea. Tady máme v této nádherný, já tomu říkám, čtyři energie paletce, tak v ní tady máme překrásný bronzery, jeden světlejší, druhý tmavší. Tak já si teďka vezmu štětec na tvářinku, ukážu vám, jestli to bude vidět. S kosením ho dávám dolů. A dávám ho maličko jakoby směrem pod lícní kosti. Tady mám lícní kost, tady si to dělám světlejší. Tady si dávám tvářenku a bronzer si dávám maličko níž. Vlastně je to pěkně i udělá trošku modelaci, ale nespolíhejte na to, že budete mít hodně promodelaný obličej před tím, jak se to třpití. Tak to neudělá takovou hloubku, jako třeba když modelujete tmavým pudrem. Můžete i třeba trošku, jestli se vám dělají kouty, lehonce, tu horní linku u vlasů, jestli se někomu vám dělá druhá bradička, tak můžete si je takhle po té lince a rozetřít na krk, nebo třeba zúžit nos. Pokud byste použili světlejší, tak můžu použít druhou stranu toho štětce, teď jsem to dělala jednou, teďka druhou. Ten světlejší, tak si můžete dát i třeba trošku jako na líčka, použijte třeba místo tvářenky, moc se mě to líbí, je to takový multifunkční, i ten štětec podle toho jako postavíte má více hran a mě teda nejvíc oslovila ta kazetka. Samozřejmě je to všechno limitovaná edice, až se to dovyprodá, tak už to prostě nebude. Takže doporučuji pořídit teď hned. K té kazetce je takováhle pěkná krabička, tak myslím, že i jako dárek je to moc hezký. A ceny najdete samozřejmě všechny ve své knize o kráse na konci. Teďka jsou tady tyhle ty tekuté oční stíny. Mně se líbí všechny, ale asi nejvíc jsem si oblíbila tahle ten světlý, který se jmenuje Light Beam. Vy si to najdete v knize o kráse. Bude to úplně ten nejsvětlejší. A mně se líbí, protože i když si uděláte takovýhle běžný líčení, který může být i dotmavá, do jakýkoliv barvy, já zkusím trošku k vám, vidíte, jak už mám i zabarvený ty rtíky hezky, a je to jemný, je to tak příjemný, tak tohle ten světlej, já když si ťupnu takhle do prostředka, buď to můžu rozťupat tím aplikátorkem, nebo si na to můžu vzít stín, štětec na mokrý stíny, ale já si to dám jenom takhle jakoby do středu. Tady kdybych měla takový jako kolečko, jo. Takový jablíčko, nebo jak to mám říct, tak. Dám to až k řasám, samozřejmě je lepší, když ještě nemáte řasy, když to děláte, když si děláte stíny, ale jenom vám chci ukázat, že vlastně během dne si kdykoliv to líčení můžete ozvláštnit, nebo když půjdu na večer, tak se tam možná ťupka ten tmavý. A hnedka mám prostě takový jako jasnější a zase zajímavější to líčení. A krásně to drží, vůbec se to nespí do žádné linky. Tak doufám, že to všechno hezky vidíte. A tohle se mi teda moc líbí, protože já ráda používám tmavé stíny, tmavý záhyb oka si dělám. A tohle to mě krásně, když to dám jakoby k těm řasům, řasám tady úplně do toho prostředku, tak mě to tak jako
chtěla hezký odlesky a to oko je takový pěkný, pak zase sexy, zajímavý. Tak to jsou tekuté oční stíny, samozřejmě taky limitované edice, protože vždycky pro nějaké období máme barvičky nový, zajímavý. Teďka je všechno v lesku a já jsem vám chtěla ukázat ještě tenhle ten čistící spray na štětce, ale musím si vzít k tomu kapesníček. Tak, vezmu si kapesníček, takhle jak jsem použila ten štětec, tak takhle já si to nastříkám na to. Abyste to viděli, abych to udělala pro vás. Můžu jako trošku z dálky ze všech stran. A vlastně to i dezinfikuje. Musím říct, mě teda všechny dezinfekce z lékárny strašně smrdí, dráždění ke kašli a tohle to mě voní. Což je báječný. A takhle to vlastně vytřu do toho štětce a dělám to tak dlouho, dokud prostě není úplně čistý. Poznáte to tak, že už vám to nezabarvuje ten ubrousek a je to v pohodě. A tím, že to má i dezinfekční schopnosti, i čistící, tak takhle ty štětce mě vydrží strašně dlouho. Je dobrý ty štětce prát jednou za čas v mýdlový vodě, protože jsou teďka tyhle ty nový ze syntetických vláken, takže nespůsobují ani žádný alergie na pleti, jsou prostě jsou pevný, jsou úžasný. Ale tohle to by bylo fajn tak jakože při té denní potřebě, při tom dennodenním používání je takhle vyčistit. A je to taky limitovaná edice, takže moc doporučuji tohle si udělat zásobu. No, tak to byly naše krásné novinky pro jaro. Já vás moc zdravím, abyste věděli, co jak krásně líčí, drží to fantasticky a mějte hezký dny. Pozdravuju vás. Čau.